tam się coś pójść do parku po trzecim dawku. Se, co děláš? Já ani nevím, co s ní je. To nevíš? Ona se sesypala z toho. No, my jsme se jednou potkali v parku, tak jsme se tak jako začali bavit. A celkem v pohodě, ne? No, jako jo. Ahoj, Jamie. A co budeš dělat v pátek? Ještě uvidím. No, a nechtěl bys jít třeba se mnou?
docela se mi líbí a... Asi bych chtěl rozejít. Prosím.